Strana 15, cvičení 4, přečteme si zadání. Změřte úsečky A, B, C, D, E, F, G, H a rozhodněte, zda je na třetím obrázku znázorněn jejich grafický součet nebo rozdíl. Proveďte zápis. Tak tady jsou úsečky A, B, C, D a tady je ten třetí, o kterém máme říci, jestli je to grafický součet nebo rozdíl a tady v Bčku Jedna úsečka, druhá úsečka, EFGH, a tady o tom máme prohlásit, zda je to součet nebo rozdíl. No, jsme na opakovací stránce. Tady se to asi bude měřit velice špatně z videa. Pokud nemáte před sebou učebnice Matýskova Matematika pro pátý roční geometrii, tak to asi nezvládnete. Ale myslím si, že by se to odhadnout dalo. Takže si na chviličku přerušte video, zkuste odhadnout, zda toto je grafický součet nebo rozdíl těchto úseček, a toto, jestli je grafický součet nebo rozdíl těchto úseček. Tak máte odhad proveden. Tak my tady máme nejdříve změřit. Takže jdeme měřit. Délka úsečky AB rovná se 2 cm 5 mm, já to napíšu v milimetrech. Délka úsečky AB rovná se 25 mm. Tak a co teďka tady máme dál? Délku úsečky CD. 2 cm, čili 20 mm délka úsečky CD rovná se 20 mm. No a mám rozhodnout, zda toto je součet nebo rozdíl grafický, tak. XY je také 25 mm, takže já mohu prohlásit, že AB, úsečka AB je shodná s úsečkou x y No a teďka tady mám ještě kde najdu, co je shodné s CD? Jo, yz. Takže úsečka CD je shodná s úsečkou lepší y, yz, Čili ty úsečky ABCD byly za sebe položený to znamená, že xz celá ta úsečka se rovná x y yz takže když to převedu zpátky k těmhle těm původním úsečkám tak X Z rovná se vlastně úsečka, protože jsou shodné. Úsečka AB plus úsečka CD. Takže tady se jedná o grafický součet. Tak, podíváme se tady, musíme popotáhnout pravítko. Tak, délka úsečky EF v 5 cm, jak jsem říkal, raději v milimetrech. Délka úsečky EF rovná se 50 mm a délka úsečky GH 15. GH rovná se 15 mm. Takže jdeme na tom třetím náčrtku hledat. Tak, totožné schodné, schodné úsečky. Aha, TV, pozor, takže úsečka EF je shodná s úsečkou TV, také má 50 mm délky. A teďka co má? 15. To je tohle, ne? Ta, je jej. UV. Takže úsečka GH je schodná s úsečkou UV. Takže to nebylo, ty dvě úsečky nebyly položeny za sebe, ale od té delší jsme se od krajního bodu vrátili. Takže tady ta úsečka TU je vlastně TV a vrátili jsme se minus UV. A když to Vrátím do těch původních, tak TU rovná se EF minus úsečka GH. Takže tady se jedná o grafický rozdíl. Ještě bych to mohl zkontrolovat. Tohle by mělo mít 45 mm, když je to součet a také má, a tady to 35 TU také má. Tak. Bylo to možná trošku zdlouhavé, ale je to tak, je to tak. Takže tady nahoře, a dalo se to odhadnout i na první pohled, že tahle ta je vlastně součet tohodle, těch dvou úseček, a tady je to dlouhá a mínus ta krátká. Co je grafický rozdíl a co je grafický součet? No, přišli jste na to? Tak to jsem rád.